dvoudenní jednání 23. exportního fóra, které se konalo v Trutnovském Uchu a Grundresortu Mladých Bukách, mělo tentokrát titul Střední Evropa. Naděje nebo problém starého kontinentu? Protože přece jenom máme 14. a 15. listopadu. Všichni víte, že teď už víceméně Česká republika žije oslavami 30. výročí 17. listopadu. No, nicméně 17. listopad jsme si říkali, dobře, podíváme se na to jinak, jsme ve střední Evropě, takže jsme tématem exportního fóra zvolili téma střední Evropy. Naděje nebo problém starého kontinentu a také samozřejmě střední Evropa z pohledu exportu. A to, které hosty jsme pozvali, tak to už vám prozradím můj mír. Hezké stále ještě dopoledne. Já myslím, že je zbytečné, abych se zrovna na tomto fóru speciálně představoval, ale je pravda, že role moderátora je pro mě úplně nová a já se na ní těším, tak jako na každou, kterou jsem sehrával zatím v životě. Tím, že máme téma Střední Evropa, tak jsme zkusili zvolit sadu řečníků, kteří by k tomuto tématu mohli něco zajímavého říct a my věříme, že řeknou. Máme tady zástupce Maďarské centrální banky, Gyulu Plešingera, mého letitého kamaráda. Máme tady Martina Tlapu, kterého dobře znáte, náměstka ministra zahraničí České republiky. Je tady výjimečný podnikatel Roberto Bracale, majitel Gramorávě. Speciální host, jeho excelence princ Michael von Liechtenstein. A řada dalších hostů. Já teď bych si dovolil pozvat sem řečništi Jiřího Frunda na oficiální zahájení exportního fóra. Nečeká nás jako lehká etapa v naší ekonomice. Je naši exportní fórum je zaměřeno na střední Evropu, takže myslím si, že těch otázek bude více než dost a jsem jako moc rád, že budu slyšet odpovědi prostě od lidí, které jsou jako mimo Českou prostě republiku a jsou i členy mezinárodních organizací. Přeji vám úspěšné exportní fórum. Děkuji. Já děkuji za oficiální zahájení Jiřímu Grundovi a přece jenom jsme na půdě místního velkoměsta, takže mi dovolte přivítat tu starostu, dlouholetého starostu města Trutnov, pana Adamce. Dobré dopoledne, dámy a pánové, je mi velkou ctí, že vás také mohu tady osobně přivítat a pozdravit ve společenském a kulturním středisku UFA k příležitosti zahájení 23. fóra exportérů. Pěkný den a vítejte v Trutnově. Tři a 20. exportní fórum přerostlo do mezinárodní konference. Jak se to zadařilo? No, tak my jsme vstoupili do kooperace s panem Mojmírem Hamplem, to znamená viceguvernér bývalý jako České národní banky, který s námi navázal tuto kooperaci a získal významné jako postavy ekonomických fór v Evropě a jsem rád, že to tak bylo a myslím, že to bylo opět o třídu výš než normálně. Někteří hosté byli opravdu velice významní, co k tomu? No, to byli významní, taky jako pan von jako Liechtenstein byl nejvýznamnější osoba, který je členem správních rád a tak dále, čili to byl významný člověk a taky ten jeho prostě projev byl nadstátnický a byl jeden z nejvýznamnějších, co jsme tady měli. Dá se tady udělat spousta věcí, nesmíme zapomínat na to, že hybnou silou Evropské unie není jenom skupina těch byrokratů z Bruselu, protože hybnou silou by měly být členské země a jejich vlády.
Exportní fórum se koná v době, kdy se tak trošku očekává hospodářský útlum, dá-li se to tak říct, ale přesto tady to vyznívá poměrně optimisticky. No tak tady vyznělo to, že ta střední Evropa by neměla být tímhle útlumem tak zasažená, jako teda jako západní Evropa, že tady máme vytvořené jako podmínky to k tomu, že ten rozvoj si teda uchováme, takže já doufám, že se to tak splní, jo, že to bude splněno. Renesanční člověk, který vás bude určitě inspirovat velmi, je to Ital působící nejen v České republice, ale v řadě jiných zemí světa. Vystudoval práva, advokát, hra na varhany, dirigentství, je předsedou různých kulturních institucí, komisí mezinárodních hudebních festivalů, no ale to hlavní, proč tu dnes je, je to, že je předsedou představenstva společnosti Bracále. Slovo má Roberto Bracále. Prosím ho. To první vlastně je Benátsko. A i jsme si jistí, že v budoucnu spolu zažijeme ještě mnoho spokojených chvíl. Naše národy se vzájemně doplňují, proto je nám spolu dobře. Společně se nikoho nebojíme, ani německých zátelek. Ale ani Američanů, či Francouzů. Doufám, že budeme moci přispět k tomu, že Česi nabídou zpět svoji sebe tu věru a hrdost, které si zaslouží. Roberto Bracále. On mi Roberto říkal před obědem, že vás všechny probere, tak já tak musím říct, že smekám před češtinou. Molto grazie, Roberto. Era fantastico. To byla opravdu teď hodně vysoká laťka, co příště? Jo, tak to nevím, jako bude obtížné tu vysokou laťku jako zachovat a jako zůstat na úrovni jako mezinárodní akce, aby ta konference byla s mezinárodní účastí a chceme tak jako pokračovat dál, aby jako lidi do Mladých Buků sem jezdili a nejenom jako z Čech významný a členové vlastně vlády a exekutivy, ale i jako zahraničních společností a kteří jako budou mít zájem vůbec sem jet, jo, a zatím to tak je a to jako jméno, to exportního jako fóra jako v zahraničí je velice dobrý a doufám, že tak to bude i dál. The free exchange of goods and services and money and investments. Globalization means also that good ideas go around the world. Ideas like democracy, ideas like freedom of press, ideas like human rights. Slovenia, despite its quite poor performance, is on the second place. Now, regarding especially the track record indicators, ano, já vždycky říkám, že jako víte, ty Mladé Bukách v hlavním městě jako českého exportu, tak je to tak, takže my už se sem jako nevejdeme. To znamená, na počet jako posluchačů to musíme dělat to v konferenčním jako centru, jako Trutnov, takže to tak zůstane dál a v Mladých Bukách to bude to gro, kde se to bude konat, potom ten jako závěr a tak dále a ta společenská část. Děkuji Mojmíru Hampovi jednak samozřejmě za skvělou pomoc a se sehnání skvělých zahraničních hostů a za moderaci. Poprosím ještě o závěrečné slovo předsedu Asociace exportérů Jiřího Bruna. Já si myslím, že bylo většinou úplně všechno. Já vám děkuji teda jako za účast a těším se na vás, že se uvidíme, uslyšíme asi v dubnu příštího roku. Mějte se hezky, na shledanou. Já děkuju a termín dalšího fóra. Dubnu.
pro... Ano, měl jsi pravdu a především jako děkuji firmě Hatcom a teda Cejkelovi za úžasnou přípravu. Myslím, že ta naše exportní jako fórum se dostalo na úroveň výš, na další level. Doufám, že tuto úroveň udržíme dále. Já ti děkuji. Já děkuji moc.